Tak přátelé, budete to mít live? Takhle to vypadá v létě. Nádhera. Oh my god. Všude kamery? To je pecka. Ty krás. Oh. Je to jinak hodně dost drahý. Ale nádhera. Ty krás. Většinou nám říkali, že tady je všude mlha. Kam spěcháte? Ale jo, trošku už se to přátelé houpe. Už se to houpe a ta krajina. Na pradědu je taky krásně. Zdravím, Katko, ahoj. Tady někdo točí dronem. Slyším drona nad námi. Počkej, to jako musíme jít pak zpátky? No, já už asi končím. Fakt, počkej, neblbni. To nemůžeš takhle vzdát. Ty krása. Jo, tady někde je dron. Ale kde je? Neslyším ho. Tak, to je hustý, přátelé. To je hustý. Máte to hned z první ruky. To je krása. Hele, to je pecka. To je fakt pecka. Já jsem viděl to video, to bylo boží. Myslím, že byl dokonce první. Ano. Zdravíme Martina Šonku, který to tady podletěl se svým tryskáčem F-15, nebo kolikátka to byla. Ale to srpnu na autokrosu. Jo? Ty vado. Tak to je pecka, přátelé. Z druhé strany to dám live na TikTok, ať se přijdou na své všichni. Hej, tak počasí vyšlo. Tak jsme to stihli. Kolik to má? 700 metrů, tak nějak? Ježišmarja. Mám, Michale, dám ti... Hele, mě už tu nabízejí, že mi daj kilo, když skočím. Jako kilo 100 euro? Jako trošku se to houpe, no, trošku jo. Ty mraky, oh my god, to je hustý, přátelé. Ano, ještě dobrý, jak je tady ten sníh. Ano. Tak to trošku mě uklidňuje. Ono nejde vidět ani pořádně dolů. Trošku mi mrznou prsty, jo? Dvě stě míčů, jo? Jo, teď jsem si zajebal kameru, dobře, Míšo, tak ji vypneme a očistíme. Přátelé, já končím tenhle ten živáček, ještě vám udělám. Tady si jenom vypnu kameru.